Takže chtěl bych říct, že dneska tady se nudím, tak zahraju Bed Wars, nevím co mám dělat, tak Bed Wars to je správná taktika, si myslím. No a jdeme na to, uděláme normální bed defense asi. Doufám, že mě zatím nevyrašuje nějaký šošek. O, čo prdele. No, tak skvělý, už to kazím hned ze začátku. Už to hnedka musím zkazit. Proč ne? Uděláme druhou vrstvu takhle, protože jsem svině. O, aha. Aha, ježiš, myško, hejbej se normálně. Kamo, viděl jsem toho hada. Jdeme ho zabít. Jdeme ho zničit. Jdeme ho zničit jeho bedwarsovou kariéru. Aha, aha, děkuji. O, děkuji. O, děkuji, dobře. Dobře, děkuji. Aha, víc gola to nešlo. Hrozný jak svině, ty vole. Takový tryhard man, to bylo hrozný. Aha, to je prase, ty vole. To je hovado. Tak ten bude rozhodně podezřelý, ty vole. Jsem v tom úplně nejlepší, jak bych řekl. Zase to budu kazit, ne? O. Ježíš Maria. Jo, aha, aha. Já už jsem myslel, že už je po mně. Protože jsem si myslel, že už někdo Jo. Hodně jsem... O, aha. Aha. Tak pojď. No pojď. No tak ten má TNTčko, to je prase. Oh shit. Nebudeš si nakupovat u mě. Nebudeš. To je... Je takový hovado tohle. Ten borec. O, no pojď. Kamo, co? Ale lepší je to vždycky bez té postele, jak bych řekl. A jak to, že mám stonový meč? Tak to se jinak buguje. Děkuju, děkuju. What the fuck. No tak, do třetice všeho dobrého bychom mohli dát. Tak prosím, teďka, aby to vyšlo. A je, tady mám na bílou velkou vzpomínku, no. No a to už je krása takhle. Prosím, no co to tady je? Proč mi to řve do ucha? Prosím, přestaňte mi řvát do ucha. Ty kokos. A ne, já to kazím. Tak to už si ze mě děláš No, tu aku abych mohl zničit. No krása. Máme ji na TNTčko. Teďka bojím, že na mě teďka vlítne vosa. A do prd. No, akvu bychom mohli zničit. Bude jednoduchý. Kámo, nebuguj se. Dobře, děkuji. No, dobře. Podle mě už mě vidí, borec. Cože? Co to dělám? Tak já jsem postižený už. To má těžší. Borec. Tak jdeme na ně zaútočit. Dáme un jitr? Nedáme. Yes! A je dole. Jak čumí, ty vole. Ty vole. Já to tak failuju teď. Ať někoho zmatem. Ne, růžový, já ho vidím. Co je?
To dopadlo líp, než jsem si myslel. Počkat, tak to mám na něco extrémního. Bodky! Koulí není nikdy dost. Akorát, že teď to úplně potřebuju. Hop. A ten růžový mě trošku děsí teda, ale... Asi... Co to je? Růžový a červený. Aha! Jaké divné. Ježiši, já tam jak hovado. O tom jsem mluvil. No jo, uděláme se i trap. It's a trap! Jdeme na to. Takže jdeme na to, jdeme zničit poslední. Kámo, oni se hodně asi bijou. Perfekto. Červený to tady pěkně ujíždí teda, bych mohl říct. Červený nemám dobrý vzpomínky. 2 jenom? A tady se to pěkně pozabíjelo v tomto lobíčku, bych chtěl říct. OK, máme na jump boost a invis. Zajímavý. Jo, vajce, co staví, bych se mohl koupit. Zase, možná mě zachrání. Teď jsem dělal kolečko, kámo, doufám, že... Hop, hop. Krása. Dobře, tak jdeme na toho červenýho. No. Aha. Aha. To bude ještě problém. Takže červený má cestu asi na střed. Má. Aha, dobře. Probogoval jsem se, ty vole. No. Ale jasný je to, že jsme ho zničili. A teďka je moje šance mít 1000 fireballů. Proč ne? Nevidím. On si koupí asi invis. Zkusíme to. Jdeme na něj a zkusíme ho zhodit, protože to je nejvíc safe. Oh yeah. Demonstrace! Kamikaze nevyšlo. Já potřebuji ty bloky. Kde jsou ty bloky? Kde jsou bloky? Ty seš teda lučišník, ty vole. Kde seš? Jo, tady jsou bloky. Pojď. Lukem mě nedáš, kámo. Já jsem lukostřelec. Pojď. Ne, kámo. Ty jsi dobrý Syriakary. Ty jsi svině spíš. Fireball. Rychle fireball. Ježíš, mě se klepe ruce. Neklepte se mě. Jo, ty jsi prase. Hop. A pojď. Down. Škoda. Tak pojď, ty prase. Co dělá? Jdeme od tam a kupujeme 1000 fireball. On to udělal možná schválně takhle. A já o něm taky nic nevím. Čus, borče. Nechceš odletět? Ty jsi svině. Kámo, co to je? Co kdybys třeba spadnul už? K zeleným. Jdeme za ním. Musíme ho dodělat. Luk je sice dobrá tactics. Ale moje tactics is better. Je to v prdě. Kam šel jako. Kamo, tak teď nemá šanci. Jo, tady jsi, ty prase. Jakoby, s lukem to dost neumí, no, abych mohl říct. Nechceš třeba zase začít střílet? Please give me first win, man.
Uvěříme mi to? It's here. On fakt bere i emíky. Kde se bude zaschovávat? Tady seš. Oh shit. Man! What the fuck? On si pořídí Ender Perlu. Tak já si jdu dát Sharpness. Ano, Protection 5, vole. A Gapple. To je možná i pomůže, dámy a pánové. Sharpness. Oh damn. A jdeme Iron. A do prdele. A jdeme do Ironu. Hop. Jdeme ho zničit. Co tady vždycky někde motá? Já pak vždycky nenajdu, vole, a pak najednou vidím vždycky ten číp, jak letí. Teď mi ničí postel, podle mě. On tu není. Oh. Komu já se bojím. Teďka jakoby jsem v části, kdy si říkám, že mi odejde postel. To tak asi bude. Look at your... No. No. Já jsem ho viděl. I'm sorry, little one. GG. Very funny game.